Marcel, my se potkáváme na slavnostní premiéře filmu Banger. Vy už jste ten film, předpokládám, viděl ve Varech, tak jak se vám líbil? Já upřímně musím říct, že tenhle ten film ve mně zanechal spoustu různých myšlenek, že mě strašně dlouho trvalo, než jsem to všechno zpracoval a než jsem si o tom vytvořil fakt svůj vlastní názor, protože přece jenom v tom scénáři je to úplně jiný, než když potom to ve výsledku vidíte právě na velkým plátně, akor když tam vidíte sebe, tak to prostě změní veškerý vaše jakoby pocity. No. Jak bych to shrnul? Jednoduše, řekl bych, že je to banger. Několik šťastlivců už mělo možnost ten film vidět a právě tebe si vynachválili, že jsi tam vtipný, že skvěle hraješ. Já nevím, jestli jsi už něco třeba četla, ale jak vlastně reaguješ tady na tuhle chválu? Je to samozřejmě krásný, zahřeje to na srdci, já mám z toho obrovskou radost, ale myslím si, že celý tým jsme na tom makali fakt tvrdě a myslím si, že ta zásluha patří úplně nám všem a že jsme nás všichni jeli na 100% a tak, no, takže určitě samozřejmě děkuju všem, kteří mi dávají hezké ohlasy, moc si toho vážím. Film je vlastně o drogách a závislostech a zajímalo by mě, jestli třeba i ty nemáš nějakou závislost, jako může to být cokoliv, může to být čokoláda, může to být cokoliv. No je pravda, že teďka ulítám, mám na KFC a jde to i trošku vidět, že jsem přibral nějaký ty kila, ale úplně nejhorší závislost asi bohužel cigarety, no. A děláš tím něco, nebo máš takový to období, že no, teďka nekouřím a pak to zase zlomíš a dostaneš se do toho? No, já se musím přiznat, že já naopak, mě to pomáhá, když jsem třeba nervózní, tak si tu cigaretu opravdu dám, ale jinak jako moc úplně nekouřím, ale prostě jsem často nervózní, tak to asi znamená, že kouřím často, no, protože jsem často nervózní. Ty jsi vlastně mladší brácha Honzy Bendiga, tak chodíš si za ním třeba pro nějaké rady, jak třeba komunikovat s médii, jak vystupovat, nebo třeba s Instagramem? Upřímně, úplně to nejsou zrovna rady, jak komunikovat a tak dále, ale určitě si chodíme vzájemně pro rady třeba, jak se oblíct na nějakou příležitostnou akci a tak dále. Ale ta komunikace asi úplně jako to jde spontánně, takže. A jaké jste vůbec takhle měli dětství? Bylo to tak, že jste opravdu při sobě stáli a třeba možná i ty jakoby chtěl jako ten mladší sourozenec následovat toho svého bratra, nebo to v tobě bylo vždycky takový to herectví, hudba? Určitě, tak Honza pro mě byl vždycky velkou inspirací a Honza je samozřejmě zpěvák a já jsem se vždycky chtěl tak jako snažit jít tou hereckou dráhou. A teď se nám to tak pomalu a jistě plní, no, za což jsem strašně rád a podporujeme se a je to krásný. A v čem se třeba víc cítí, že to opravdu to herectví nebo ta muzika? Pro mě to jsou úplně dva odlišné světy, musím říct. Když zpívám, tak zpívám radši sám někde u klavíru a to mě baví víc, než když zpívám pro publikum. A naopak to herectví je takový, že to jsem já, to mě baví. A co třeba nějaké plány na podzim? Předpokládám, že Romflix pořád jedete. No, teď chystáme další nový videa na YouTube. Plánujeme toho hodně, no. I jak hudbu plánuju, písničky nový, tak i společné videa s bráchou, takže Romflix pojede určitě.